po krásné zbytovní písni si to malinko odlehčíme. Odlehčíme si to tím, že vám zahrajeme písničku, kterou napsal náš basák Karel. Karel se vrátil z Indie, kde potkal nějakého Američana, který si tam sednul na hada. A tak vznikl ten příběh o té kobře, o tom Američanovi a těch kreditkách, který ten Američan musel za toho hada zaplatit, prostě až do vyždímání těla. A to si teďka dáme, tu Karlovu krásnou písničku, jako ostatně všechny, co hrajeme, že o té kobře. Karel si přivez si nějakou kůži z toho hada a navlík do toho pleťku. No. A Karel může jezdit do Indie, protože je ajťák, že jo? To mě nemůžu.